Moskvě v loňském roce otevřeli 35 nových podniků. A to hovoříme pouze o pozemcích průmyslové zóny Technopolis. Je to o 30% více než v roce 2022. Mimo jiné se tam vyrábí vlastní drony, bankomaty, čipy, medicínské výrobky, léky i laserová zařízení. Sankce tak paradoxně pomáhají pozvednout ruskou vědu i průmysl na mnohem vyšší úroveň. Rusko rozmístí na Kurilských ostrovech nové zbraně, oznámil Dmitrij Medvěděv v reakci na japonské územní požadavky. Spojené arabské emiráty se připojují k ekonomické skupině BRICS, hrdě oznámil představitel země na setkání koordinátorů BRICSu v Moskvě. Slavnostní bohoslužbu ve výroční den 15 let uvedení do církevního úřadu patriarchy Cyrila odsloužili v moskevském chrámu Krista Spasitele. Mezi gratulanty byl i ruský prezident Vladimír Putin. Srdečně i iskreně pozdravuji vás s prezidentem. Děkuji velmi. 15 let, já думаю, že vy даже не заметили, как эти 15 лет пролетели. Вы правы, время прошло очень быстро. Polského ministra zemědělství zasypali farmáři vejcemi. Křičeli na něho ty zrádce. Ostřelováni byli i ministři Česka a Litvy. Americký prezident Joe Biden už ví, jak řešit krizi na mexické hranici. Prohlásil, dejte mi moc. Dejte mi pohraničníky, lidi, soudce. Dejte mi lidi, kteří by to mohli zastavit. V Čudovu oslavili 80. výročí osvobození od fašistických okupantů. Svátečního mítingu se zúčastnili občané města, veteráni a regionální politici. Je důležité si připomínat vzedmutí našich dědů a pradědů, zdůraznil guvernér Novgorodské oblasti Andrej Nikitin. Pomnit podvig těch, kdo vstanavlil naše города posle Velké otečné vojny, pomnit mírných žitelí, zamučených, угнанных в Германию тех, кто находился в эвакуации. Помнить подвиг тех, кто своим трудом... Ирина Венерова, президентка Всерусской федерации умелецкой гимнастики, прогласила, что русские спортовцы се вратят на Олимпиаду под прапором Руска, а что эти игры будут опять подлегать международным правилам. Русско má dlouholetou традиции анимованных фильмов. Kdo by neznal dobrodružství Vlka a zajíce pod názvem Jen počkej. Jiný ruský, velmi známý, kreslený seriál Skřítek Kůzia se dočkal filmového zpracování. Kůzia utekl ze zajetí Baby Jagy a objevil se v bytě dívenky Nataši. Prikulný. Ty nepritvaraj se. Já viděla, že ty živoj. Premiéra v kině by měla být 19. prosince letošního roku. A padíš, budeš? Padíš, budu. Helem! Dič! Dič! Kouření, pití alkoholu a skákání z balkonu škodí vašemu zdraví.
Еще один человек-паук решил прыгнуть с 30 этажа. Это очень вредно для здоровья. Korespondent Československé televize František Karel Ladislav, Sankt Peterburg.